Dnes vám představuji pana doktora Miloslava Bělohlávka, bývalého archiváře města Plzně. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, kdykoliv se na vás Krátký film obrátil s prosbou ohledně nějaké informace z historie města Plzně, vždy jste ochotně dobře poradil a podal příslušné materiály. Existuje vůbec něco v historii Plzně, o čem byste nevěděl? Jej, toho existuje příliš mnoho. Teď naše město bude pomalu staré už 700 let a za těch 700 let ten vývoj přece jenom mnoho tady Plzni udělal. Bylo tady příliš mnoho podniků, bylo tady, stavělo se za těch 700 let to městečko naše, původně asi 3000 a 4000 se rozrostlo teď na velkoměsto, že rozrostly se domy. Také tady žilo příliš mnoho obyvatel, žili tady umělci, vědci, podnikateli a tak dále, takže to je příliš mnoho, co člověk nezná. Jste v důchodu, takže byste mohl mít relativně dost času a věnovat se tomu, co jste dříve nestihl. Mohl byste nám prozradit, čím se v současné době zabýváte, co píšete, o čem bádáte? No tak je to přece jenom dost, nebo plány mám veliké, ovšem konkrétně teď pracuji na takovým pohledu na západ české památky umělecké a potom bych chtěl si důkladně připravit takový historicko-demografickou studii o panských sídlech v západních Čechách na Plzeňsku po 30-leté válce. V roce 1651 totiž byl takový soupis obyvatel podle víry, kde jsou zachyceni téměř všichni obyvatelé, to znamená muži, ženy i děti, i služebné, což jinde není, a také služebníci, dělníci a tak dále, i s věkem. Ovšem všechno se nedochovalo, ale přece by nám to podalo obraz, jak takové ty panská, jak taková ta panská sídla, především zámky, vypadaly. No a potom další věc je, kterou bych teď chtěl připravit a která nakonec vznikla v podstatě, bych řekl, z podnětu pana Jiřího Kovaříka, keramického malíře, o secesi v Plzni, respektive o jednom významném secesním staviteli Karlu Bublovi. O němž příliš toho v Plzni nevíme, nevíme, kdy zemřel a tak dále. Jenom ještě bych k tomu chtěl říct, že Bubla nebyl zrovna příliš tehdejší době, na začátku tohoto století, svým stylem, takovou bizarností těch svých objektů příliš oblíben a dost posměšně se těm domům říkalo Bublanina. Pane doktore, a mohl byste nás krátce seznámit s některými těmito rukopisy, materiály? No jistě, v archivu města Plzně nás na místě tyto věci předloží a tam se můžeme na ty věci podívat. Děkuji, takže my se podíváme do městského archivu. Pane doktore, co teď právě tady studujete? Mám před sebou domovský arch Karla Bubly, kde jsou životní data, bohužel není vyplněn rok úmrtí. Zaměstnání, že narození a tak dále, bohužel úmrtí tedy není. Tady jsou nějaké fotografie. Můžete nám k ním něco říci? Na těch fotografiích vidíme takový zajímavý dům Bublův, který bohužel zmizel před několika lety, když se boural celá ta část ulice Sedláčkovy k Veleslavínově ulici, kde se měla rozšířit budova pošty. A pak tady mám tady moc krásné plány, které dělal pro tento dům, bizarní skutečně, z té číslo popisné 266. Ano, vidím, že je z roku 1906. Ano, 1906, páč, Plzeň v té době se přestavovala. Tehdy do té doby, do roku 1914, se 2/3 domů v městě, ve vnitřním městě zbořilo. Pane doktore, my vám mockrát děkujeme za rozhovor a už vás nebudeme rušit v další práci. Naschledanou. Naschledanou.